Dámy a pánové, v celém Minecraftovém světě se nachází magie. Ať už je to v mobech, blocích či dokonce v nás samotných. Ale co magii v Minecraftu nejvíce reprezentuje? Ano, tyhle malí žlutozelený kuličky, takzvaný XPčka. Tyhle na pohled bezvýznamný články, který ale v sobě skrývají nevídaný význam. A dokonce i celou historii Minecraftu. Nechápete, kam tím směřuji? Nevadí, v následujících videích, a to nejenom v tomhle, se vám to pokusím vysvětlit. Proto pokud nechcete, aby vám to uniklo, dejte like na tohle video a přihlašte se k odběru mého kanálu. No a teď se na to všechno pojďme podívat. Dnešní video se jmenuje něco jako tajemství enchantovacího jazyka. Ale než vám to začnu popisovat, musíte znát alespoň nějaký základy magie v Minecraftu. Magie je nejstarší věc v Minecraftu. Magie je něco, co bylo na úplným začátku a z čeho se stvořil Minecraftový svět. Proto celý tenhle svět je jí taky protkán a to například, jak už jsem říkal, v některých blocích, mobech nebo nás samotných. A přesně tahle magie, ta, kterou my známe, XPčka, je ten zbytek, který ze vší té masy magie zbyl a se kterým my dokážeme pracovat. Ale jak s ním dokážeme pracovat? Jak ho dokážeme použít k naší vlastní potřebě? Můžeme jen vzít jedno XPčko a třeba z něj vytvořit blok? Ne, magii totiž nemůžeme používat libovolně. Dokážeme ji ale usměrnit určitým konkrétním směrem, kterým my chceme. A k tomu nám dopomáhá Enchanting Table a právě enchantovací jazyk, o kterým hlavně bude dnešní video. Takže, co je magie jako taková, už nějak víme, ale ještě se tomu budeme věnovat příště. Nicméně, co je tedy ten enchantovací jazyk? Jak vznikl, kdo ho vytvořil a proč? Navíc, co všechno díky němu zvládneme? Pojďme se na to podívat. Jak dobře víme, enchantovací jazyk je velmi, velmi starý a to proto, že už ho dávno před námi využívala i prastará civilizace. Důkazy o tom jsou ty, že v truhlách, například v pouštních chrámech, mineshaftech a nebo v Encity, můžeme najít už enchantované itemy, o kterých víme, že je tam prastará civilizace uložila a nebo zapomněla. Ale i přesto, že civilizace enchantovací jazyk jako první používala, nabízí se otázka. Vytvořila prastará civilizace tento enchantovací jazyk a je tedy jejím autorem? Odpověď je ne. Prastará civilizace enchantovací jazyk nevytvořila. Ale když to nebyla ona, tak kdo? Přeci je prastará, tak kdo může být starší? Je tu jedna bytost, tedy dvě bytosti, které jsou starší než prastará civilizace, ale zároveň mladší než samotná magie. Jsou to Enderdrak a Bájný stvořitel. Prozatím si představme Bájného stvořitele takto. Já už vím, kdo to je, ale na chvíli to ještě zůstane, dejme tomu, tajné. Takže to, kdo je Enderdrak, asi nějak víte, i když za jeho vznikem stojí něco mnohem většího, než si teď dokážete představit. Nicméně tomu se budeme věnovat jindy. Ale co ten Bájný stvořitel? Kdo to může být, nebo spíš co to může být? No a to si taky řekneme příště. Pro dnešek nám ale bude stačit vědět, že to byl on, kdo stvořil enchantovací jazyk. Ale určitě se ptáte proč. Bájný stvořitel byl někdo, kdo znal plný potenciál magie a dokázal s ním libovolně pracovat. Ale byl to pouze on, kdo to dokázal a chtěl se o to podělit. Pomoct lidem, kteří to potřebují a kterým to pomoct může. Dlouho přemýšlel nad tím, jak jim umožnit použití magie, ale omezit zneužití magie. A přesně proto stvořil enchantovací jazyk. Sepsal dlouhé a obsáhlé tabulky a texty, díky kterým se dá magie ovládnout. Tedy ne ovládnout, ale spíše usměrnit konkrétním způsobem. Něco jako kniha kouzel v různých jiných filmech či knihách. Potřebujete určitou formuli a například kouzelnou hůlku, abyste zvládli vyvolat určité kouzlo. Bez toho je totiž samotná magie k ničemu.
A právě tyto formule byly sepsány ve spisech v enchantovacím jazyce, aby pomohly zjednodušit a správně usměrnit magii lidem, kteří s ní nedokáží vládnout plnou mocí. Nicméně jsem před chvílí říkal, že v jiných knihách nebo filmech potřebujete nejenom kouzelnou formuli, u nás enchantovací jazyk, ale i kouzelnou hůlku. To u nás ale nebude hůlka, nýbrž enchanting table. Nicméně ale, co je to ten enchanting table? Víme, že k vyvolání enchantu potřebujeme XP, enchanting table s lapisem a formuly, jeden ze spisů v enchantovacím jazyce, který se nám v enchantovacím stole zobrazí. Enchanting table se skládá z obsidiánu, knihy a diamantů. Obsidián podstavec, kniha něco, v čem se zobrazí právě prastaré spisy a diamanty. K čemu ale slouží ty? Je to pravděpodobně jakýsi konvertor. Víme, že diamanty v sobě uchovávají hodně magie, protože když je těžíme, získáváme víc XP než například z uhlí. Proto je diamant velice mocný a slouží právě k převodu extrémního množství magie. Kde ale to extrémní množství magie získá? V lapisu. Enchanting table je ve výsledku naprosto k ničemu, pokud do něj nepřidáte právě lapis lazuli. Lapis je ten item, který v sobě uchovává nejenom největší množství magie, a to takové, že když se použije, lapis to roztrhá na kusy a zničí, ale i takové množství, ve kterým je obsažený a zakódovaný celý enchantovací jazyk. Protože v enchanting table nejsou žádný enchanty až do doby, než přidáte lapis. Je to další bezpečnostní opatření, které učinil bájný stvořitel, aby magie nebyla nikdy zneužitá, nebo spisy, kdyby byly ve fyzické formě zničeny. No a to, co z toho všeho vyjde, už známe. Díky tomuhle všemu získáme enchanty. Kouzla, která nám vylepší naše nástroje či brnění a zjednoduší nám tak náš život ve světě Minecraftu. Takže díky, bájný stvořiteli. No a o něm si řekneme zase něco příště. Každopádně jsme ale na konci tohoto videa. Myslím, že vám to zase něco objasnilo a vysvětlilo, ale také přineslo spoustu nových otázek. Na ty samozřejmě v nějakým dalším videu odpovím a nebude to trvat dlouho. Nicméně, pokud nechcete, aby vám to uniklo, dejte like na tohle video a přihlašte se k odběru mého kanálu. Nepřijdete tak o nový zajímavosti o hře Minecraft a mě tím uděláte obrovskou radost. Na závěr opět poděkuji všem svým členům, potom svým druhým nejvyšším členům a nakonec svým nejvyšším členům, a to Márovi 20, Gremidonovi, Ismimíkovi, Dave Navíkovi, Hofitorovi, Cookie, Filipu Kakotovi, Sergejovi CZ, Naptro Studio a Takorto za to, že si koupili nejvyššího člena a tím mě nejvíc podpořili. Tak jo, dámy a pánové, to už je opravdu všechno, díky, že jste se dívali a mějte se hezky. Čus.